Ahoj lidi, já jsem tady s mojí spolužačkou neboli kamarádkou. Zrovna tady hrajeme Roblox, můžeš pozdravit. Čau lidi. No a já nevím, v jakém domě je, takže si zkuste uhádnout, v jakém domě je. Dávám na to 10 sekund, můžeš odpočítávat. Můžeš odpočítávat 10 sekund. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak doufám, že jste to tam napsal a já si tipuju Rose. Už tam být teda. A já to mám zamčený, tam jsou lasery. Lidi, Kláňa neví, že já jsem tady vážně, takže my se tady schováme a schválně, jo. Hej, jestli seš tam ty, tak mi to odemči, hej, jako. Ano, víte, co já zkusím? Jestli jako mi to reguluje, ne? Jestli jako to bude pravda. A ona mi to... Lucie, to jsi fakt ty. Holy shitly, come on. Takže teď koupím Mega Dropper, máme ještě 2000, takže jako pohoda. A nebudu vůbec říkat, že ten mobil držím bradou, takže jako pohoda. Teď mi přišla nějaká blbost a spadl mi kvůli tomu mobil. Takže já bych to tady stopnula, jakoby zastavila nahrávání, až hodně pokročíme, nebo až najdu nějaký lucky block, tak se vám ozvu, že jo, Lucie? Ozveme se vám my dvě. Nekupuj nic, já to tam mám naplánovat. No prostě se s váma teďka rozloučíme, dáme tady střih a až pokročíme o hodně, tak se vám ozveme, že ano, Lucie. Tak zatím se mějte, ahojky. Tak jo, už jsme hodně postoupili, takže máme 20 000 a teď vám jdu něco ukázat. A pro ty, kdo to... Ne, hej, my potřebujeme nejdřív stěny. No tak jdeme utrácet a potom si to zase našetříme. No, takže už jsme hodně pokročili a kdo ví, co tady bude, tak ten má hodně velký štěstí, protože vám dám, co bude tady na tomhle mostě, tak si zkuste tipnout, protože my už to víme, my jsme to několikrát hráli, tak si to zkuste tipnout do komentářů, máte na to 5 sekund. Takže 1, 2, 3, 4 a 5. OK, prostě si to? No, uvidíme. Teď vám tady dám zase střih, protože my jdeme zase farmařit, jakoby jdeme pro vásky, potřebujeme 15 000, takže za chvilku se uvidíme, ahoj. Takže moje spoluhráčkyně chce vám ještě něco říct, no můžeš říkat, co chceš říct. My tady máme proti spoluhráčům, kteří to nás šli, tak tady Jo, máme tak máme prostě schovku ve skříni. No. Jo, takže víte co, já vám ukážu ještě, co tahle kostka dělá, jo. Tak já jí dám semka, jo. A ty se na ní stopni se na ní. Jo, ale počkej, ale stejně máš málo životu. Tak koukejte, jo, ona teďka zmizela a vlastně jako, tak položu, tak. No a vy, když na ní šlapnete, tak vás to zabije a odstřelí někam do prčic a potom budete prostě zabitý. Takže jako taková, takže jako takový dobrý jako, ale jako spíš, když jste tady s někým v tomhle baráku, tak to jako radši neskoušejte. A tenhle ohnivý meč jako taky pro jistotu ne. A proč si to dala přímo pode mě? No tak to jsi hodně hloupá. No tak jdeme dál farmařit peníze a za chvilku se vám ozveme, až budeme mít i ten most. Já furt mám, teď ho zastavím. Takže jo, kdo jste si tipovali, že je to studna, tak jste měli pravdu. A zrovna nám